Takže ahoj. Vítám vás u dalšího denního vlogu. Pardon, jdu si zavřít dveře, jenom mě tady hrčí, teď mě nevidíte. Tak, mohli jste si všimnout, že mám nový účes, a to je, že jsem dneska byl u holiče, takže jsem ostříhán. Vypadám jak, myslím, že docela dobře. Právě teď jsem na notebooku, furt máme 20 odběratelů. A teď můžete si všimnout, že to točím trochu jinou kvalitkou. A to je z toho důvodu, že jsem nechal u mámy kabel od mýho telefonu, takže teď jsem si půjčil, pokud je cégry telefon. Takže, ale nečekejte vlogy v této kvalitě. Takže, zpráva. Zítra jdu ke kámošovi. A budeme na oslavě, budeme tam spát, takže možná natočit vlog, ale tady z notebooku, jo? Notebooku, takže z notebooku. A koupil jsem si Oreo. A tady ty mám. Mám. Co hned jeden dáme. Mi to padá. Dobre, tak. Takže... tam je moje segra. Zase. Ještě tady mám džůr. Takže klasika. A... takže tohle už je třetí vlog. Což je super. A já už se s váma rozloučím. A držím se ruku, protože mě bolí, ale to asi nevíte. No. Takže... snad se vám líbí můj nový hairstyle. Musím se do toho furt stát jak blbec. Den. Takže já se s vámi loučím a hi. Ahoj. Čau.